Ukončete prosím nástup, dveře se zavírají. Příští stanice, Stodůlky. Stodůlky. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice, Luka. Luka. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice, Lužiny. Lužiny. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice, Hůrka. Hůrka. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice, Nové Butovice. Nové Butovice. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice, Jinonice. Jinonice. Ukončete výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice, Radlická. Radlická. Ukončete výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice, Smíchovské nádraží. Smíchovské nádraží. Ukončete výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice, Anděl. Anděl. Ukončete výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice, Karlovo náměstí. Karlovo náměstí. Ukončete výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice, Národní třída. Národní třída. Ukončete výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Můstek, přestup na trasu A. Můstek, přestupní stanice.
Ukončete výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice, náměstí Republiky. Náměstí Republiky. Ukončete výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Florence, přestup na trasu C. Florence, přestupní stanice. Ukončete výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Křižíkova. Křižíkova. Ukončete výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Invalidovna. Invalidovna. Ukončete výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Palmovka. Palmovka. Ukončete výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Českomoravská. Českomoravská, konečná stanice. Prosíme, vystupte.